Dnes tady máme velmi nevšední kariéru, protože já si tady najednu na Anglii a máme tady Premier League. A jak už vidíte, vložil jsem české a slovenské týmy do Premier League. Ano, kompletně jsem prohodil Fortuna Ligu z Premier League, takže v Premier League jsou týmy jako Hradec Králové, Košice, Liberec, Zlín, Jablonec, prostě všechny týmy z české ligy a pár ze slovenské. A to není vše. Podívejte se na jejich budžety. Každý z těchto týmů má minimálně 300 milionů eur na přestupy. Někde mají 360 milionů, podívejte třeba tady Zlíneček, má 362 milionů eur na přestupy. Prostě hrajete v Premier League, tak jste dostali miliony a miliony. Je to tak každý tým. Každopádně Slavka má třeba 449 milionů, kámo, že jo? Spartička 329. Takže jsem zvědavý, jak si české a slovenské týmy poradí v Anglii. Jestli budou nakupovat ve velkém, velkolepé hráče, anebo furt se budou držet při zdi. Pro toto video se stanu trenérem Dynama České Budějovice. Ano, budeme trénovat České Budějovice v Premier League, kam máme 300 milionů v rozpočtu eur. Náš mančaft vypadá takto. Dámy a pánové, na Premier League to nestačí, ale nezapomínejte, že my máme Fortuna Ligu v Premier League a potom ještě Slovenskou ligu částečně, takže by to mohlo teoreticky stačit, ale my máme hlavně velký rozpočet na přestupy. Máme celkem 332 milionů eur, každopádně každou sezónu můžu udělat maximálně 3 posily, takže jako ten tým úplně nevylepšíme nahned. Jinak budeme v Premier League bojovat se všema těma top týmama, jako já si myslím, že bychom poháry mohli uhrát, jako když budeme mít nějaké posily, ale jsem zvědavý, co hlavně ostatní týmy, jak budou reagovat na to, že hrajou v Premier League, třeba Slovácko nebo Bohemians, Baníček, co budou dělat za nákupy, když hrajeme ty vole Premier League. Hradečáci podepsali první posilu, kterým už podle hlavy jste mohli poznat, je Romelu Lukaku. Dámy a pánové, Lukaku míří do Hradce Králové. Jsem zvědavý, jestli se mu tam bude dařit. Bude, kámo, hej, Českou ligu totálně rozflágá v Premier League. Já jenom doufám, že ty vole, já nevím, třeba jakože ta Bohemka třeba nekoupila Kyliana Mbappého nebo něco podobného, to by bylo fakt jakože šílené. Dalším nákupem bude, doufám, Bruno Fernandes. Na hodnotu, kámo, 79 milionů, já tady nemusím nic řešit, protože, kámo, Hradečáci dostali rozpočet, dáme tam 100 míčů a to znamená jediné, že Bruno Fernandes taktéž zavítal do Českých Budějovic. Bude hrát po boku Romela Lukaku. Já doufám, že si sedí. Jo, sednou si. Poslední hradeckou posilou bude Koundé. Zaplatil se za něho opět 100 milionů eur. V rozpočtu tedy toho moc nezůstalo a my máme novou základní sestavu. Podívej, si tady krásně proházíme. Bruno Fernandes, Bráško a Ševčík, kde tam Koundé. Nazar. Takže koupil jsem jednoho útočníka, jednoho záložníka, jednoho obránce, to máme pěkně vyřešené tady. A uvidíme, kámo, jak se Budějovicím bude dařit. A teď by mě zajímalo, jak v létě budou přestupovat ostatní týmy, řešit přestupovou politiku celkově, ty vole. Přesunul jsem se na konec přestupového období a Dembele hraje v Jablonci, bráško. Jablonec koupil Dembeleho. Dokonce i Kylian Mbappé odešel z Paříže. Momentálně hraje za Karvinou, kámo. Prostě Karviná si řekla, že koupí Kyliana Mbappého. To je úplně mimo moje chápání. A poslední velmi zajímavý přestup je, že Baníček koupil Bellingham. A jako tak ty jsou vyřešený na 10 let dopředu normálně. Jako Baníčku, stůj při nás normálně. Bellingham to tam bude docela ničit. Každopádně to není nic dobrého pro nás, že? Protože hrajeme ve stejné lize. Jdeme na to, hoši. Fortuna Liga v Premier League začíná právě teď. Jsme na konci prosince, takže je tady polovina sezóny. A na to, jaké jsme měli posily, tak nám to teda moc nepomohlo, protože jsme až na 9. příčce z 29 body, hoši, a jako vedou Teplice. Teplice vedou mezi českýma týmama, OK, tak to je pro mě, a oni tam koho si měli nějakou posilu, že? Každopádně Tepláky posilovali nejvíc a momentálně na posledním místě jsou Zlaté Moravce, Košice a Trenčín, což znamená, že Slováci na tom nejsou vůbec dobře. Každopádně, hoši, my jsme v polovině tabulky, což je za mě OK. Náš nejlepší střelec je samozřejmě Lukaku, který má 8 plus 1, pak je Bruno Fernandes 5 plus 2 a pak Lukáš Čmelík 3 plus 0, Vašulín taky 3 góly. Tady hraje ještě Václav Pilář, který má 3 plus 1, OK, kamo, to je taky už ty vole legenda české Fortuna ligy normálně. Nejlepším střelcem Premier League je Jurečka ze Slávie, který má z 20 zápasů 12 gólů. Chtěl bych jenom říct, že Bellingham je až na druhém místě a Lukaku je 9. A počkej, a Mbappé až na 16. příce. Hej,
v Karviné, Kylian Mbappé v Karviné odehrál 19 zápasů a nastřelil pouze 7 gólů, hoši. Tak jak vidíte, Karviná není asi dobrý klub pro rozjezd hvězdy, jako je Kylian Mbappé, no nevadí. Náš Hradec skončil na 9. příčce s 55 body a ligu vyhrává Sparta Praha 92 bodů. To je naprosto šílené, kolik získali. Teplice nakonec uhráli 3. místo, Slovácko 4. Zahrajou si hoši ligu mistrů. Počkej, ale ta sehrála, tam už teď byly týmy nějaké. Karviná byla ve skupině B, bohužel uhrála pouze 3. místo. Náš nejlepší střelec nakonec byl Bruno Fernandes, 25+9 a Lakaka má 21+4, jako hrajou jakože prakticky českou Premier League, nazval bych to fakt česká Premier League, a Lukáš Čmelík 12+0, což je kamo za mě velmi solidní, a i Pilář 5+3, ten ale už bude končit kariéru, Kundečko dokonce má 8 asistencí a 4 góly. Ovšem nejlepší střelec české Premier League byl Birmančevič, kamo Bellingham je až na 4. místě a Lakaka 10. Mbappé v Karviné 15. příčka. On nastřelil v Karviné pouze 14 branek, že on je úplně otřesný ten Kylián. Ovšem, dostali jsme se do finále FA Cupu a Carabao Cupu. Podívejte na to, my 25. května hrajeme proti Slovácku v finále a 26. května hrajeme proti Teplicím v finále. My hrajeme během 2 dnů 2 zápasy, 2 finálové zápasy, hoši, pojďme na Slovácko. Finále FA Cupu, bráško, Hradec Králové proti Slovácku, to je naprosto alternativní vesmír, aby tyto dva české týmy si dostali do finále. Podívejte, na jaký stadion hrajou, to je úplně neuvěřitelné. Kam to až Česká republika dotáhla, že ano? No pojďme na ně. Jestli Slovácko nezničíme, tak to bude velké špatné za mě, protože tady musí být jednoznačně titul. Lakaka, Romelu Lukaku. No, vysoko, tak to byl úplně klasický Lakaka. Kučera dává na Romelu Lakaka. Romelu, výborně, výborně, Romelu, neuvěřitelný, dává na Kučeru, kámo, Kučera pod sebe, dej to tam, ne, oni nedokážu dát gol. Máme tady rohový kop napřední na Bruno Fernandes, hlavy dává gol a z rohu Hradečáci slaví a jdou do vedení. Podívejte, Bruno Fernandes v dresu Hradce Králové, nádherný pohled pro Hradečáky, to dělám pro vás, borci. A je to tady, Hradec Králové vyhrává FA Cup, podívejte na ten tým, Bruno Fernandes slaví vedle kámu kapitána, naprostá nádhera, takže Hradečáci hned v první sezóně mají minimálně jednu trofej, podívejte na ně, není to nádhera, no je. Hned následující den je tady finále Carabao Cupu proti Teplicím, bráško, náš tým je totálně vyflustlý, ale to nám vůbec nevadí, protože co? Tepláci vyhráli. Tentokrát se dostal pouze 80 milionů eur, což je daleko méně. Když se dívá na ten mančav, bráško, tak rozhodně tady, počkej, máme to. Koho koupit? Já bych koupil zase jednoho záložníka, jednoho obránce a možná taky golmana. Jako první přichází defenzivní záložník z Bayernu Mnichov, Konrad Laimer. Má 84 rating, zaplatil se za něho nějakých 30 milionů eur, nebyl tady vůbec žádný problém mezi agentem nebo Bayernem Mnichov, takže máme novou posilu do defenzivní zálohy. Teď ještě vymyslel nějaké dvě posily a ten rozpočet je fakt hodně okrouhlý oproti minulé sezóně, takže to nebude úplně tak jednoduché nakupovat. Předním bekem, který nás posílí, je Nathan Ake. Byl momentárně v Bayernu Leverkusen a zaplatil jsem za něj 20 milionů eur. No a poslední posilou bude golman Kast. Nevím vůbec, jak se čte, každopádně. Zaplatil jsem za něj nějakých 15 milionů eur. Má přes 30 let golman, který má 82 nebo 81 rating, takže věřím, že pomůže Hradečáku. Do druhé sezóny tedy půjdem s tímto týmečkem do Premier League Fortuna ligy. Takže Lakaka, Kučera, Laimer, Bruno Fernandes, Kunde, Ake a Castel. Zakonujeme, vylepšili jsme to pěkně, 6 nových posil za 2 sezóny. Uvidíme, co ostatní týmy budou posilovat. Opět je zde polovina sezóny. Lukaku je jako jeden z mála odpočatý. Nevím, jestli to znamená, že nehrává, nebo co to vlastně má znamenat. Důležité ale je, že po 17 kolech Premier League náš Hradec je na solidním 4. místě a máme stejně bodů jak Baníček. Takže tady to vypadá, že by to mohlo velmi fungovat a první momentálně Slavia Praha, bráško. A je to tak. Nejlepším střelcem je Azon ze Slávie, Birmančevič na 3. místě a z Dunajské Stredy Ego, dobře. A Osmančík, počkej, bráško,
Osmančík od nás je na čtvrté příčce. A kde je jako Lukaku? Lukaku nastřílel pouze 5 gólů a najeden přihrál. Hoši, tak to je ale velké špatné tady od Romela. No nevadí, hoši, to jako ježiši. Jako Hradec jsme hráli Evropskou ligu, kde jsme skončili druzí, takže budeme hrát vyřazovací fáze Evropské ligy, kámo, takže docela solidní. Poslední zápas Premier League proti Jablonci je tady a my jsme ho vyhráli 2-1. Gól dával Krejčí a Bruno Fernandes. A znamená to jediné, skončili jsme na druhé příčce. Ligu vyhrála Slavia Praha ještě se starým logem, kámo. Teplice tentokrát a 6. Slovácko 7. Ale my jsme se posunuli na tu druhou příčku, což je pěkné. Ovšem v Evropské lize hned po postupu jsme vypadli proti Olympique Marseille na penalty 3-1. Teplice hráli Ligu mistrů. Dokázali vybojovat 5 bodů, ale to bylo tak všechno. I Slavia Praha, ty dokonce pouze 2 body, takže Teplice byly lepší v Lize mistrů než Slávka. No a Slovácko aspoň třetí místo v grupě, ale oni měli docela lehkou skupinu, 6 bodů, kámo. 2 výhry dokázali uhrát, dobře. Nejlepším střelcem byl Bruno Fernandes. Osmančík na třetí příčce, kámo. Papé v Karvině až pa... Reálně, ten Papé se v té Karvině úplně zakopal, jakože doslovně, on se tam zakopal. A já nechápu, jak Bruno Fernandes ze středu zálohy může mít, kámo, 28 gólů. Pak Bellingham na druhém místě ze 20, to je taky docela solidní. Já jako vůbec nevím, co tady dělají, jako co děláme jako s tím Lakakem, protože Romelu Lukaku má pouze 13 plus 4 a Bruno Fernandes 41 plus 12. Kámo, jakože to jsem v životě nezažil, aby střední záložník měl takovéto statistiky, lepší než kdejaký hroťák, jako to je fakt šílené, co se tady děje. 78 milionů eur nám dávají tentokrát, jako jo, jde to, ale nezvyšuje se to úplně už. Když se podíváme na ten mančaft, tak jako koupíme teď LKčko a PKčko a potom posledního záložníka, ať prostě zálohu a útok máme vyřešený. No uvidíme, a Lakaka už má ale 32 let, takže se bude zhoršovat, což je docela problém. První posilou je obrovský talent z Paříže. Mladíček, levé křídlo, Barcola. Zaplatil jsem za něho 25 milionů eur a já vám říkám, že s něho nějaký solidní rating opravdu může vyrůst. Přichází Takefusa Kubo. Na pravé křídlo obrovský přestup, stál 40 milionů eur a už další finance nemáme. Tudíž Barcola nalevo a napravo Kubo, jak vidíte. Dámy a pánové, toto je naše finální sestava. Za mě vypadá úplně v pohodě a už tady chybí pouze Kučera, LBčko a RBčko a máme vymalováno. Uvidíme, jak zareagují ostatní týmy v Premier Fortuna Lize. Polovině sezóny, druhá příčka, klasicky. Každopádně po 18 zápasech Kylian Mbappé 12 gólů, překvapivý. Pro Fernandes 12 plus 3, Kubo 10 plus 6, to je pohoda. Hráli jsme i Ligu mistrů, kde jsme postoupili ze druhého místa. Měli jsme tady akorát Bayern Mnichov jako těžkého soupeře. No a budeme hrát v Round of 16 proti Atletico a to nám je úplně jedno za Hradec, protože tento tým podle mě nemá na to ještě, aby jsme postoupili nějak dál, ale chci vám říct ještě jednu věc, ale to až na konci sezóny, která je právě teď u konce. Skončili jsme na druhém příčce ze 78 body, opět vyhrála Sparta, čtvrté Slovácko, bráško, Karvina na 7. místě, takže Kylian Mbappé se trošku zpamatoval, ale nejlepším střelcem Premier League byl Kuchta, Kylian Mbappé v Karvině až na druhém místě s 22 góly, bráško. U nás nejlepší střelec Bruno Fernandes 29 plus 13 a Kubo taktéž 29 plus 13. Jakože Kubo, že to dal dobře, beru 88 rating, hoši, ale dámy a pánové, Bruno Fernandes ze středu zálohy, aby měl 29 plus 13, bráško, to je fakt naprosto šílené. Pak je tu Lakaka 21 plus 1 a Barcola 13 plus 7. Limer, ok, to jde, ale hoši, je tady jedna smutná věc. Toto video jsem začal natáčet, protože jsem se chtěl dozvědět a předat vám, jak by vypadala česká Fortuna Liga, kdyby se hrálo v Premier League, kolik by týmy utráceli a jaké hráče by nakupovali, ale tady obávám se, že FIFA na to není stavěná. Toto jsou nejdražší transfery, které proběhly tuto sezonu, jo, a marně tady hledám jakýkoliv klub z české Fortuna Premier League. Tady není žádný český klub z Premier League, hoši. Žádný, prostě podívejte, žádný klub, že by nakoupil prostě. Ty kluby sice jsou v Premier League, mají strašně velké rozpočty, dokonce jsem jim upravil, aby byly prostě světově uznávané, mám na to různé mody a podobně a prostě třeba z té Karviny a tak jsem udělal prostě kluby, které jsou světově uznávané a jsou tam zakořeněné v té kariéře, že prostě jsou to veliké kluby, dal jsem jim prostě stejnou reputaci, jak má třeba Real Madrid, Barcelona a podobně, ale, jak vidíte, v této sezóně nenakoupili žádného drahého hráče, žádný klub
nekoupil nikoho. Tudíž teď půjdeme do čtvrté sezóny a podíváme se, jestli vůbec ty české týmy začnou už někoho nakupovat, protože pokud oni nikoho nebudou kupovat, tak to prostě hoši tak prostě nemají na to hrát anglickou ligu. Tam jako nevím, kde je problém, obávám se, že by trošku mohlo být ve FIFA, ale my tomu přijdeme na kloup. Dostali jsme 118 míčů. Já ovšem tady jsem pouze z toho důvodu, abych otestoval, jestli české týmy vůbec někoho budou nakupovat a jestli to má dál smysl. Přesun nakonec. A jsme opět druzí, dámy a pánové. 83 bodů, pouze jeden bod za Baníčkem. Hoši, Baníček konečně vyhrál ligu a Karviná se taktéž pamatovala. Hoši, ale mě zajímá jedna věc. Já se jdu podívat na historii transferu. Jestli vůbec české týmy teda někoho nakupují, protože mám obavu, že EA nebo FIFA prostě není dělána na to, že přehodíš nějaké týmy do jiné ligy, oni potom jsou jak kdyby nefunkční na transfermarketu a jak se na to dívám, tak žádný z těchto přestupů, které tady jsme viděli, nebyl do žádného českého týmu, což je docela průser. Jenom tak mimochodem, Kylian Mbappé je konečně nejlepším střelcem ligy a Fernandez je na druhém místě. Jo, 31 plus 10, ne, já nemám slov, hoši, v tomuto já prostě nemám vůbec slov. Takže teď přejdeme na konec poslední sezóny, dámy a pánové. Podíváme se, jestli vůbec české týmy někoho koupili v té poslední páté sezóně a pokud ne, tak prostě je to totálně zabukované. Tento tým s Lukakem 76 rating po 5 sezónách vyhrál Premier League. Ano, Hradec Králové vyhrál Premier League, když jsme nedělali žádné přestupy, takže kámo, velká gratulka. Karviná Teplice 4., 5. místo, to musím prostě zmínit. Hráli jsme Ligu mistrů a dostali jsme se až do čtvrtfinále proti Interu, kde jsme prohráli 5-4, což nevadí, ale hoši. Nejlepším střelcem Bruno Fernandes, na druhém místě Mbappé. Ne, já už jako ten Bruno, on je prostě totálně zabugovaný, to je prostě nelidský, že střední záložník několikrát už přistřelil Mbappého. Bruno Fernandes má 34 plus 17, ne, tady jako já nemám slov. Barcola 29 plus 5 vraško, Lakaka 8 plus 1, nevadí, každopádně. Tato úžasná hra, počkej, Kylian Mbappé přestoupil v zimě do Barcelonyska. Co bude Karviná dělat s 200 milionama eur? Dobře, tak jo, Barcelona koupila Mbappého, ale to nedává smysl. Jo, dává, oni ho koupili až v únoru a on ještě tam dohrával sezonu v Karviné, protože odehrál 35 zápasů, chápu. Ovšem, je tady ještě nějaký český přestup, nebo spíš, že nějaký český nebo slovenský klub nakoupil nějakého drahého hráče? Obávám se, že tady opět nikdo není a to znamená naprosto jediné, že je to prostě budle, kámo. Ta FIFA není dělána na to, že bys českou ligu dal do Premier League, i když jim dáš velký rozpočet, nastavíš, aby byli prostě vážení v celém světě ten klub, tak oni prostě nenakupují hráče. Pojďme se podívat třeba na Mančaft Slovácka, jestli tady mají nějakého zahraničního velkolepého hráče a když se na to dívám, tak tady nikdo takový není. Oni prostě nenakupovali vůbec hráč, oni prostě nenakupovali v zahraničí reálně. To je zabugované. Teplice taktéž, každý rok měli přes 300 milionů euro rozpočet. Je tady kámo, nevím, třeba ty vole Cristiano Ronaldo? Není, hráč. Oni nikoho nekoupíš, jako oni nemají ani 11 hráčů pomalu normálně. Ta velkolepá Karviná, tady bude jenom ten Kylian Mbappé za začátku, brácho. Jo, tady je ten Kylian Mbappé, který bude odnášet. To prostě fungovalo jenom první sezónu, první přestupák. To udělalo nějaké přestupy a od té doby to neudělalo vůbec nic. Vidíte to, kámo? Vidíte? To je zabugované, to prostě nefunguje. Tudíž tento experiment, bohužel, je u konce. Je nám nedopřála, aby prostě české týmy nakupovaly ve velkém, takže už to dál nemá smysl. Napište se na to, že příště, jestli vás něco zajímá. A tady jde vidět, že na toto bohužel FIFA není uspůsobená. Mějte se tím krásně, čauky, mňauky, čau.